Jakube, máte za sebou extraligovou premiéru, jaké jsou ty pocity po ní? Tak pocity jsou určitě smíšený, protože jsme ten zápas prohráli, ale jakoby jsem za ten start rád, takže taky smíšený pocity. Jak jste se cítil na ledě? No, ze začátku jsem cítil nervozitu, ale pak po pár střídání to ze mě upadlo a bylo to dobrý. Jak moc velký rozdíl to bylo proti první lize v Kadani? Tak já si myslím, že ta extraliga je víc o té taktice a o těch držení míst a je to určitě rychlejší a tvrdší. Když jste se dozvěděl, že budete hrát proti Zlínu? Vlastně včera, když jsem přijel do Kadaně na trénink, tak jsem se akorát jenom převlík a zazvonil mi telefon, volal mi trenér, tak jsem přijel, měl jsem trénink a vlastně po tréninku mi řekli, že dneska nastoupím. Kdy byla ta nervozita větší, při prvním vstupu do extraligové kabiny nebo těsně před zápasem? Spíš těsně před zápasem, protože jakoby tady s klukama už jsem v kabině byl několikrát, že tady znám, takže to nový prostředí není, ale spíš, že jsem vlastně na ten let. Co to pro vás osobně znamená, že jste si zahrál extraligu v rodném městě? Tak jsem za to hrozně rád, že jo, takovouhle šanci, že prostě od malička jsem tady v tom stejném klubu a dostal jsem tu šanci takhle v extralize.